lidi, vítám vás u mého nového videa, já jsem Mirex a toto video bude Minecraft tady na serveru Carbicraft. Je to jedna youtuberka, budete mít v popisku videa a my se na to rovnou vrhneme. Jenom já se tady nastavím, jenom aby jsem tady neběhal jak šulin z First Person Front. Takže jak si to nastavím, tedy profil, ne video, tak. First person, tak. Omlouvám se za menší lagy, protože protože prostě tady jsou hodně lidí teďka. A my si tady dáme parkour nejdřív. Wow. První. Ale nevím, odkud jsem vzal jako 300 redstone. Tak. Susenka, co? To je ten hacker. Což No a tady je PvPčko, ale teďka tam nepůjdu, protože nemám meč. Měl jsem dia brnko celé, a i meč jsem měl dia, ale já jsem si změnil, jenom jsem si změnil jméno na tom Minecraftě a už jsem to neměl nic. Takže jdeme tady. A zahrajeme si potom survival. Tak. Hop. Jo. Jo. A vždycky, jak se mi to sekne, tak spadnu. Mám šmat v levé ruce. Jo, a díky za 20 na odběratelů už mám 20. Jo, jo. A jestli jste se někdy, jestli se budete ptát, jak jsem udělal to intro, tak to jsem udělal přes Skin Master a Pixel Lab. Ale je to fake intro, no, protože jsem to prostě udělal tak, že to je jenom fotka, jakože to je fotka. To jsem prostě udělal jenom přes teda Pixel Lab. Přesto jsem udělal normálně to písmo a dal jsem si jenom takové to, nevím, jak se to teďka jmenuje. Se jmenuje nějak, prostě ta guma vzadu. No, jmenuje se to guma, nevím přesně. A prostě, když to tam dáte, tak nejde vidět pozadí, jenom jde vidět to písmo. Tak to jsem tam dal a jenom jsem tam prostě dal jaký efekt toho písma, nebo prostě ne písma, ale toho. Jako obvykle spadnu, že jo. Jestli chcete, aby jsem točil s webkou, tak budu točit s webkou. A prostě nebudu natáčet vlogy. Mě by zajímalo, co je tam vzadu. Děkuju. Mám chci rozkopat ten blok, aby jsem spadl. Hop. A jako obvykle, že jo? Co tu máme napsáno? Carbicplay. Aha, Carbicplay, já jsem už Carbicraft. Vítej na serveru youtuberky Carbicraft.cz. Čas nastaví den, pokud je noc. Vymaže ti inventář. Game vrátí na poslední místo. Home. Portrétě domu. Set home. Vytvoří nový dům. Lobby. Teleportuje tě do lobby. Remove
remove, odstraní dům, příroda, teleport do přírody, tak tam jdem, hashtag příroda, tak, příhoda, tak, nic, ještě. Příroda. No tak, já si myslím, že příhoda, a to je příroda. A já příroda, však co ne, čau. Jehle. Nemusím řešit dřevo. Nemáš přístup do této resistent. A to je takže to je chráněné, jo? Tak jdem do domu. Tady, pojď. Ne. Tady jsou zase nějaké ty lagy, tak se omlouvám. Co tam máme? Nic, zase. Nebezpečná zóna, připravené na odpalení. Nebezpečná zóna. Nebezpečná zóna, jo? Vypadá to tak, no, protože to jsou TNTčka. A ještě tady TNTčko, že? TNTčko. TNTčko. Jak dlouho to bude? Jež, milion TNTček. Nic to není, no. Aha, ale když prostě něco Skyblock magazine. Jdem do lobby. Dom. Takže počkejte. Ken vrátí se u poslední místo, si vymaže se inventář. Lance se maže všechny bloky. Money peníze, ukazuje se. Tak chci, no. Money. Command, jo. Dobré, jdeme na parkour. A doufám, že teďka se pořád podětáři někam aspoň dál, než tam být uzavřen. Bez toho takhle jsem spadl. To můžu?
The junior always wanna be the senior. I swear that the grass looks greener. Wanna change your demeanor, looking like John Cena. A girl that is fast with an ass like Trina. Do exactly what you need to do, but you can't have your cake and eat it too. And I swear the very second we complain is when the thing we work for is the thing that we obtain. Yeah. And I don't understand why you always wanna change the past. No, škoda, že to není žádný člověk. It's wanting what you have. I might not pop bottles in a nightclub. I blow up the same way as Mike Stubb. Jdeme When spát. life hits me in the face like a right snub. If you relate, it's alright, No a já to začím, nebo ne, nevím, jestli chcete už jít na survival. Mě to tam píše, když tam to klikne. Nebo Carbyplay, nemáš dostatek peněz na nákup toho itemu. Peníze získáš prodejem itemu nebo v PvP areně. Nebo můžeš hlasovat na bit do kvote a získáš 1000 plus bot rank. Šípy, mám šípy. Jo, to chce podpálit. Jdem na parkour. Je to někdo vůbec? Parkour. Ta. Kámo, já jsem až tady. Možná, že to budou malej. Ne! Cool. No. Dobré, ne? Jo, a pokud se vám prostě moje tvorba video líbí, dejte, no prostě, jestli se vám líbí, napište do komentářů, warp chat, zde nemůžu jít. Warp job, práce. A já se s váma toto jdu loučím, že to má 13 minut, to je málo. Já video natočím asi tak 20 minut, ale prostě z her na třeba 20 minut, 30 minut, ale to je takový kratší. Jenom se vám chtěl ukázat prostě tento server. A prostě jsem vám chtěl ukázat, prostě jak mluvím, prostě nevíte ještě kdo jsem, že? A uvidíme se u dalšího videa. Servus!